Takže vás vítám u dalšího rychlého Photoshop tutoriálu, tentokrát bude jen takový rychlej. A doufám, že mikrofon už je v pohodě a já vám teda ukážu, jak udělat takovýhle retro efekt, takový trochu, jak to říct, nažloutlej, nebo prostě no. Já schovám tuto vrstvu. Vidíte, a je to takový, no, prostě takový retro efekt. Mám tady ještě jeden, takový pes. Jo, prostě přidá to, já nevím, slunce, nebo jak to říct. No, schováme tuhle vrstu, nebo já ji úplně vymažu, není potřeba. Klikneme si na, no, sem, dáme křivky. Tady máme RGB, red, green, blue, tu nechceme, my chceme jenom červenou, tu potáhneme mírně nahoru. Potom změníme na zelenou, tady uděláme takovou vlnku. Můžeme takhle a takhle. Nebo naopak, to je poměrně jedno. A nakonec modrou a tu hodíme dolů. Tak a tak, když si vrátíme zpátky tu červenou, modrou, zelenou, tak tady vidíte takovou křivku, jakoby jakousi spirálu. Je to jenom takový rychlej tutoriálek, jak udělat, no prostě trochu si pohrát s tím jasem a podobně. Jo, takže to je jenom na vás, jak si s tím pohrajete, já si s tou zelenou ještě můžu třeba tady tak posunout to zpátky nahoru, dolů, vzít tu červenou a naopak ještě dolů víc. Jo, to vypadá takový studený efekt, jakoby. O, úplný peklo tady máme. Takže to byl jen takový rychlý tutoriálek, protože tak nějak nemám náladu ani nějak extra čas. Začal jsem žít hodně reálním životem spíš teďka, takže čau, no.